Servus a vítejte. Čas jsou peníze, takže bez úvodu jdeme rovnou na to. Teď už začíná jít do tuhýho. Tohle jsme četli na začátku, nebo na konci minulé epizody. Takže v tuhle chvíli mám 50 tisíc a tady vlastně začíná to, kdy tu hru můžu schodit taky. Jenže, jako ve skutečném světě, je jenom jedna šance. Takže mám mám 50 tisíc. V tuhle chvíli já můžu teda stock auction, což je teda vlastně prodej nebo nákup nějakých procent toho majorova nebo starostova úřadu, nebo já nevím, jestli to je jako nákup, nevím jak to, počkat, možná, že si to přečtem tady. Já prodávám podíly města, podíl města. Pojďme na aukci a koukneme se, kdo bude blíž k tomu stát se novým starostou. Takže, moment, takže máme teda za 3%, hele, já jsem teda nejvejš, jo, vzhledem k tomu, že mám nejvíc peněz, ale za 3%, zkusíme tam dát 30, jo, press the start button to start the auction, OK, takže, já bych v podstatě mohl to koupit už třeba tady předtím, jenže ty vole, to je, on má kolik, on má 46, takže 47 tisíc dát za 3% se mi úplně nechce, jo, takže já možná, že budu šetřit, možná budem opatrnější, jo, hele, 20 bych za to ještě asi dal, takže zkusíme, počkat, jo, bye, tady, OK, tak pojďte, 20 za to dám. OK. Jupí! Ne, on to koup... Počkat, kdo to teda koupil, kurva? Teď úplně nevím. Ricardo? To nejsem já. Jsem to já. Nejsem. Do prd... Já na to klikal. Já fakt na to kliknul. Do prdele, vole. Kurva drát. Píče, řekl jsem 15, ale ty vešlo to do hajslu. Jo, přesně tak, Joshua, to jsem já s tím kloboukem, vole. I will buy some next time. Do psí prdele, vole. Sere mi to, fakt mi to sere, ty vole. Kurva. No nic, no. Hold prostě byl rychlejší. Byl jsi rychlejší, sráči. Kdyby to byl rozstřel před saloonem, tak už jsem mrtvej, vole. Nevadí. Progress saved. What fucking progress, vole? No, to je jedno. Takže máme teda 50 tisíc. OK, ale zbyly nám nějaký prachy, takže zkusíme. Tady to asi úplně nechci. Krtky. No, hovno, vole, krtka, ty vole, toho jsem vycvičil úplně hovnu. Já jsem to říkal, ty vole, co mi tady nabídne, Williame? Co mi nabídneš? Nechci. Počkat, za kolik? Za litr? Neposral se s náhodou, vole. Jo, tady aukce, tady banka, počkat, ne, nemám. Timer 30. Moment. To je poslední, co mám. To je blbost, ty vole. Nějaká blbost, ne. Timer. Budu mít 50. Takže bych to vzal. Ne, budem šetřit. A jdeme teda na aukci tady. Jaký země? Tak, jak jsme... Ty vole, 51, 53. No, možná bych to mohl zkusit sem. Aha. Hele, zkusíme jednou vyhodit. On vyhodí mě někdo, vole. No, to říkám, vole. Ty vole. Ale víte co, vole, já na vás seru, vole. Já na vás prostě seru. Hej, jsem nasranej. Fakt jsem teďko nasranej, vole. Nebo se tady předhánět, vole, s nějakýma jdeme na to. Asi rovnou teda jdeme, šup, vlítni tam. Dobrý, máme teda... Ty vole, tohle jsem úplně nezapomněl, že musím hned ty vole od začátku. Tak jedem. Šup, hledejte smradi. Hledej smrade. Díky. Tak, pojďme. Koníka. Ty vole, dolar, ty pi... No tak to sypejš, kámo. Hej, děláte si srandu. Hej, děláš si ze mě prdel. No, konečně. Ty vole, co si děláte Vzal to? Super! Naštěstí to vyšlo. Pojď, prodávej, ty vole. Já potřebuji dalšího koně. Jdeme do prčic, ty vole. Super, ty vole, ale už to prodávejte, kurva.
Ale dolar dobrý, dolar 11 dobrý. Ty vole, nemusíš to naplnit úplně celý, ty... Já se posadu, vole. No, teď, vole, vydrž. Vydrž, prodej to. No, vida, je tam. Šup, dobrý. A zkusíme... No, to bude někde níž, ty vole, si myslím. Ale prodej to, tady bedínku, teda bedínku, celou tu, celý vozík. A jedem. Tak, hotovo. Zatím teda... Ty vole, dolar dobrý zatím, ty vole, tamhle to jde taky nahoru. No, nejde to nahoru, no, prdele. Kurva, já se pos... Jejich vole. Hele, 96, já bych řekl, že to zatím stačí, když jako asi budem dávat tady ty. Hele, zatím to necháme takhle. Jakmile to spadne, hele, prodejte ještě tohleto. A jebat, jo? Do sila v tuhle chvíli. Tak, já tam dám asi dalšího koníka. I když, jo, dáme dalšího koníka, ať máme teda... Moment, já potřebuju... Tady, zkusíme dalšího a tady dalšího. Šup, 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 šup. Tak, oni všechno tady... Ty vole, 83, 61, do psí díry. Dobrý, tady to roste, červená roste. Dobrý, tak, jak bych to udělal, ty vole? Jenže já bych tady potřeboval, hele, stovečku, no nemám, ty vole. Do prdele. Jenže já nemám ani prachy, jak to zkusit tady, ty vole. To bude někde tady, si myslím, takže to dáme takhle. Jasný. Co ty vole, druhej? Hele, 92. Ale jo, pojďte, potřebuji nějaký prachy. Vy debilové, vole! Dobrý, 96, to by šlo. Já si myslím, že to zkusíme takhle. Možná bych tam zkusil... Ale já bych potřeboval... Jo, vezmem dalšího koníka. Prodáváme. Ty vole, prodávej ty vole všechno. Úplně všechno, co půjde do prdele, tak už nejde nic. Kurva do prd... Ty vole, se z toho posadu. A jelejte smrdi. Ty vole, já to dám tady, vole, a jebat 150, to je hovno. Tak to je v pytli, ty vole, to je hodně v prdeli. Kurva. 750, OK, vylepšíme to, mrdat, vole, seru na to, takhle. A tady vidím to druhý. Dobrá práce, hele, dolar 15, ty krásou, berem další koníky, ty vole. Tak, jedem, já vím, vole, šup a sem, dobrý. V klidu, tak, tady teda vypadá, že máme, takže tady zkusíme jednoho krtečka, druhýho krtečka, tak, dobrý, a uvidíme. Tak, tady to je... Ne, tohle to... Jo, aha, jasný. Začíná to dávat smysl. Takže v tuhle chvíli já bych měl... Počkat, já zkusím... Tohle a tohle. Zkusíme to, jo? Jenom takový pokus. Jo? Jenom takový pokus. Tohle by mělo teď jet... Ne. To prdele. Tak to nebyl úplně dobrý pokus. Nevadí, mrdám. Jak to vypadá tady, ty vole? Krtečku. No. Ale 108, v pohodě, ty vole, 200. Hej, ty vole, tady fakt už nic není. Do prčic, proč já to prodávám, kurva? Já jsem začal do prdole. No nic, ale tady to vypadá, ty vole, že už nic nenajdou, ty vole, kreténi. Tak, pojďme, zkusíme to trošku zrychlit. Jak jsme na tom? Ty věděláš si srandu. Kde jste? Tak, třeba takhle. OK, to je jedno, vole, a co ty? Co ty, kámo? Jo, tenhle zase se zarazí o to, vole, do píčivo šutrák, vole. Tohle je hodně pěkný. Píči, ty vole, vyplatí se mi to. Počkej, 400. A 300. Ty vole, to je skoro stejný, ty vole. Ty vole, dolar, ty pičo. Tohle mi ale k hovnu, vole, protože oni ty vole úplně... Pytlé, vole. Jestli se to vyplatí vůbec, ty vole. To vypadá dobře, ty vole, vypadá hodně dobře. A jestli tady třeba ještě něco... Ale co, vole, seru na to, vole, jedem. Prostě, jakmile chceš prachy, musíš utrácet, vole, to je prostě daný... Ty vole, proč to je... Hele, mrda, jdeme sem. Tohleto... Počkat, co kdybych to...
368, anebo... Co bych to zkusil takhle ještě dát, abych to měl ještě sem k tomuhle tomu. By možná šlo trošku tomu ulevit. Tak, 95, hele, cena se, jasný, cena se mění, tak pojďme sem, ty vole, pojďme sem, kurva. Tak, trošku, to si děláš prdel, ale ty vole. Já se posadu. No, dobrý, to je jedno. Tak, tohle to bych potřeboval, tady to zlepšíme. Tohle, do prčic! Já mám už tu trojku, kurva drát. Tak, počkej, já zkusím tohle ještě vylepšit. Ty vole, kolik jsem dal za... No, to je jedno, na to seru. Tak, pojďte to zlepšit. Pojďte to trošku zrychlit, vole. Pojďte to trošku zrychlit. Do konce toho měsíce, hele. Cena pořád na dolar, to je hodně slušný. Hele, za chvilku budeme teda měnit. Tak, zkusíme teda ještě jednoho. A tady ještě druhýho. Tak, 90 centíků. Ty vole, mám 12 000. To není možný, ty vole. Proč já tam? Hele, kurva, vole, přestaňte prodávat. Ty vole, tohle jsem možná, ty vole, udělal úplně zbytečně. Co tady zase vymýšlíš, ty vole? Jestli to máš někde tady, ty bla... Jo, tady! Prdele. Kurva, zkusíme to teda tady tím. Já si myslím, že tady to bude. Ty vole, děláš si srandu. Proč já jsem to nedal? OK, dáme to takhle. Je to taky trošku... Ať to je jednak propojený s tímhle. Ty ve, kde to může být, kurva? Jestli to není někde tady, ty vole, třeba. Ty vole, děláš si srandu. Ne. Hej, vole, vůbec nevím, kde to může být, ty vole. Takhle zkusíme. Tady jo. Tak to je lepší asi odsuť, ne? Sem šoupnout, ty vole. No, uvidíme. Není to úplně dobrý... A kurva, vole, já nemám ty. No tak to prodávejte, ty vole, to prodávejte. Ty vole, tady to bude hodně blbý, tohle bude hodně blbý. Koníku, nakládej. Ty vole, jsem to posral, teď jsem to fakt posral. Ty vole, 70, 99, ale to by šlo. Ale zvýšíme. To asi nemá smysl. No. Trošku to zrychlíme, jo, tady si myslím, tyvo, tohle je hodně ale velký, kurva, tak tohle, má to smysl, tyvo, za těch 500, ale jo, má to smysl, kurva, má to, kurva, smysl, tak jedem, tyvo, tady zas bude, tyvo, tady to zas bude, hej, počkej, 91, 93, jdeme prodávat, hele, prostě teďkonc jako těch 93, to je hodně slušná cena, máme už září, tyvo, takže bych jako nerad vymýšlel, do prčic! Takže se to pořád, ty vole, snižuje, kurva. Ale září, zatím teda... Ale zkusíme to dávat do svýho. I když tohle je na hovno. Ale zkusíme takhle na maximum. 81. Ty vole. Ale dáme tam druhý. Já věřím tomu, že ta cena ještě půjde nahoru. Kurva. Ještě určitě jo, tak, takhle, prostě nějaký, nevím, já jsem to tady posral úplně nehorázně, ale to nevadí, to se stává. 91, 92, dobrý, takže jdeme asi prodávat. Jdeme prodávat, hele, máme teda jako, no, měl bych... Počkat, co tohle to zkusit? Do prčic, jo, dobrý. Hele, dolar, ty vole, paráda. Já to stejně nestihnu, kurva. Já to stejně nestihnu vůbec, ty vole, vytěžit všechno. Oni stejně budou, jo, dobrý, v pohodě, 97, hele, na to seru, prostě mám už, ty vole, konec listopadu, takže, ty vole, tohle je obrovský, jak svině, ty vole, 70, do prdele, jako teď je to asi jedno, vole, zase, ty vole, ke konci roku, ty vole, jak je možný, že ke konci roku, ty vole, to klesá, vole, kurva, tak to jsem posral, ty vole, tohle jsem, domrdal, tyhle, neskutečným způsobem, hele, za větší cenu, počkat, já to zkusím takhle. Tak, já vím, tohle byla možná píčovina, ale... Ty vole, bylo obrovský, kurva, takový do psí díry, vole! Tohle fakt nevyšlo, ty vole, vůbec dobře, vole.
No nic, máme 27 tisíc, nebo skoro 30. Tak, jdem se teda podívat, ty vole, tady, jako ke konci roku až, ty vole, ke konci roku až to začalo, ty vole, do prdele. Tady naštěstí nic, prachy jako dobrý, zisky dobrý. Drata, nemusela být tak velká do prčic, nemusela být tak velká, protože tady ty vole, to prostě pak šlo úplně na pít. Tady to bylo pěkný, tady ty dva, tady jsem pak zase posral to, a to je jedno, vole, jak jsem na tom, po dolar, kurva, tady. Upgrady, tady, trubky, ty vole, za trubky jsem dal, ty vole, takovejch peněz, vole, takových peněz za trubky, ty vole. No jo, no, hold, prostě nedá se nic dělat. A tohleto mi sere, vole, tohleto mi fakt sere. Tady to bylo, nevím, tady to se mi nezdálo úplně dobře zmáknutý, ale hold, ne vždycky to vyjde, že jo. Takže, hele, máme 27. Máme 27, OK. Tak, bude další aukce, ale na to se koukneme až v příští epizodě. Díky moc za všechno, mějte se a u další epizody servus.